Já vás vítám u dalšího videa a dneska to bude ASMR video, které jsem slíbil na speciálním pátečním redditu, který vyšel včera. Ale jestli na to koukáte v budoucnosti, tak už vyšel z dřívějška. Dneska tady zkusím nějaké praktiky ASMR videí, které jsem nikdy nepochopil, ale pár lidí uspokojují a prý se u nich dobře usíná. Doufám, že si tohle ASMR video užijete. První věc, co tady dnes udělám, tak je, že budu míchat tekutinu u mikrofonu, takže to uslyšíte velmi zblízka. Jdem to zkusit. Že něco uslyšíte, ale nakonec neuslyšíte nejspíš nic. Zkusím trošku zesílit mikrofon, abyste slyšeli potáhnutí z cigarety.
ručička. Já ji opatrně vyndám. A zkusíme to jenom s tím práškem, jestli něco bude slyšet. Zavírám. Zavřen, můžeme se přesunout k další věci, kterou uslyšíte, a budu jemně hejbat prsty po tomto mikrofonovém, nevím, co to je. Myslím, že s nožem to stačí, protože si nechci zničit tu věc na tom mikrofonu, ten polyester, nebo jak se tomu říká, tu vatu. Nechci si ji zničit, takže si opět trošku zacvičíme s vodičkou. Užívej.